nemůže tak vyrůst a nic tak hluboko klesnout jako člověk. S nocí propasti srovnává často své hoře a s blankitem svou blaženost. A jak málo je tím řečeno. Jak asi vypadal? Jako já, jako vy? Světlovlasý, modrooký, mučedník, dobyvatel? Nebo jen opilý rváč, kterého křísli po hlavě, když dělal výtržnost? Změříme ho, spočítáme mu zuby, určíme věk, ale jestli byl dobrý, zlý, šťastný, to se už nikdy nedovíme. Představte si, že nás budou taky takhle odšumovat. Nic příjemného, co? Radši se dám spálit. To bude ten expert z Holandska, co se ho profesor pořád nemohl dočkat. Let me introduce my assistant, Dr. Molan, to you. Hello. Sorry. This way, please. Ladies and gentlemen, there is no need to say that we've been greatly honored by the visit of our distinguished... Jak se snaží pan profesor, kdo by to do něj řekl? Všimněte si, jak se tváří. Skromný, ušlechtilý, naivní. Doufá, že z toho Angličana vycucá nějakou moudrost, kterou by mu mohl ukrást. Kdybyste věděl, jak touží po slávě. Už si párkrát uříznul pěknou ostoru s těmi svými objevy po každé kolosální blamáž. Vždycky jsem si myslel, že si ho vážíte. Vážím, to je slabé slovo, já ho obdivuju. Tak bezvýznamný člověk a čeho se dopracoval. Nebojíte se, že bych mu to mohl říct? Abych se třeba zavděčil. Vy? A proč ne? Co za mnou pořád lezeš? Dobrou noc. Vy jste se urazil? Ne, taky nemám rád, když někdo ošahává. Dokonce se mi to oškliví. Věříte mi? Kolikrát jsem si chtěl už s vámi promluvit. O čem? Prosím? Proč vy se s námi někdy nenapijete? Myslím, alkoholu. Vaše slečna se nudí, pan doktore. Já se jí nedivím. Dobrou noc. Nezdá se ti, že se to nehodí plížit se za námi, poslouchat jako špicl?
Jdi spát. Řekněte, kde se to v člověku bere, taková zvířecí odanost? Mladá holka plná života, já utahaný, vypelichaný, pokouším se jí probudit, urazím jí, čekám, že se vzbouří. Ona nic, jde si lehnout a pláče. To vám jistě lichotí, ne? Myslíte? Vy jste studoval psychologii a měl dojem, že to byly dějiny. 5 semestrů, nebo se mýlím? Odkud to víte? Doufám, že to nepokládáte za doternost, že se ptám, to bych nerad. Prosím vás, co po mně chcete? Co se musí stát, aby člověk všechno opustil? Všechno, co chtěl, s čím se narodil, co zdědil. Co všechno se musí stát, aby člověk začal žít jako někdo, kdo si sám určuje, čím je. Nikdo tady o vás nic neví, já to neřeknu. Co je vám? Michale, proč si o sobě nedal vědět? Víš, kolik strachu jsme prožili, co s tebou je? Maminka ví, že jsem tady. Ne, To je dobře. Ona by to nepochopila. myslíš, že já to chápu? Nikdo nemá právo sáhnout si na život. Proč si to udělal, Michale? Tati, Proč si to udělal? tati, prosím tě. Vysvětli mi to. Ještě ti není 30. Všechno máš teprve před sebou. Tak proč? Záleží jenom na tobě. Posloucháš mě vůbec? Já vím, mnoho si vytrpěl, ale vždyť si zůstal naživu. Žiješ. Tak proč? Vždyť tam byli jiní tvoji kamarádi. Jirka Civín. Pamatuješ se na něj? Pořád se na tebe vyptává. Dělá teď vedoucího na stavbě. Tati, neříkej nic mamince, prosím tě.
Michale, jemné ženské písmo z milostné korespondence slovutného Michala Slámy. Záruka neopakovatelných zážitků. Kdo koupí, neprohloupí. Tu máš. Beru. Dá snad někdo víc? Poprvé. A hele, ono je to rozlepený. Počkej, neblbni. Dej to sem. Co za to? Nikdy opravdu nemiloval. Tvá nemilosrdná lhostejno. Dej to sem. A sobectví. Pane Slámo! Dnes už to vím, že jsi mě nikdy opravdu nemiloval. Jinak bys nemohl tak lehce a tak snadno odejít. Neumíš odpouštět, ale bez odpuštění, ty bys řekl spíš zapomínání, se nedá svobodně žít. Jaký smysl má ponechat si právo na výčitky za tak strašlivou cenu? Co jsi to, prosím tě, vzala? Je to vůbec chlap? Dej mu pokoj, táto. Však on si zvykne. Ztratil jsem spoustu let, Marie. Nevím, jestli to vůbec dokážu. Být s někým. Budu s tebou, dokud mě budeš chtít. Dokud jsem sám, nemůžu nic ztratit. Mě nestratíš nikdy, dokud mě budeš chtít. Je ti zima. Proč? Celý se chvěješ. Darling, come and have a look at what we have found. Připomíná to sluneční symboly. Mr. Red, have a look at it. Já myslím, že jsou to hrnčířské značky. Pardon? No, Professor, how can I get to the little lake we were swimming in yesterday? Wait a moment, my dear. I'll go with you. Why should you? I won't get lost. A ti tam odveze Sláma, ne? our driver will give you a lift there and will wait for you. Thanks. Pane Slámo, odvezete paní Eretovou k lomu. Padra privešádra, kluk pupicili. Ksong sinýři guelira. Paní Eretová. Paní Eretová. Bolí vás něco? Jste v pořádku? Mogliš nás oba zabít. Chcete se vrátit?
Vy mluvíte polsky? Já bych vám to aspoň trochu ošetřil. Celý se chvěješ. Bojím se. Dokud nic nemám, o nic nemůžu přijít. Máš mě, dokud mě budeš chtít. Dokud jsem sám, nemůžu o nic přijít. Mě nestratíš nikdy. Dokud mě budeš chtít. Všechno strašlivě pomíjí, Marie. Jednou tě ztratím nepřipravený. Až budeš vědět. Nemusím vědět. Znám tě. Nic o mě nevíš. Neměl jsem ženu skoro 10 let. Myslel jsem, že ji už nebudu mít nikdy. Ty pláčeš. Vínečko? Thank you. How do you feel? I feel fine. Dobrou noc. Dobrou noc. Snad už neutíkáte. Chystám se na vás celý večer. Aspoň jednu partii? Hraju mizerně, není mi dneska dobře. Jednou, pojďte. Přece mi nedáte. Vy hrajete šachy, pane asistente? Já nevím, jak pro vás, ale pro mě to není hra. Nebož extrakt rozumu, osvícenosti, symbol nového věku. Nemám pravdu? Levou? Kde nic není, ani smrt nebere. Proč nehrajete? Začíná bílý, pane doktore. Proč? Vždycky začíná bílý. Vy tomu věříte? Ten hoch je dojemný optimista. Prosím. Vidím, že jste studoval teorii. Člověk ví, že se porážce nedá zabránit a přece doufá. Až do poslední figurky. Není to zvláštní? Jak těžko se dokáže smířit se smrtelností všeho, co miluje. To jsem si nevymyslel já, to je Hölderlin. Dobrou noc. Počkejte. Vy se na mě zlobíte? Ne, proč? Vidím to na vás. To se vám jenom zdá. Jestli jsem vás urazil, opravdu mě to mrzí. Ne, to je v pořádku. Já se omlouvám. Pojďte. Něco vám ukážu. Pojďte. Na svoje leta vypadá báječně, co? Myslím tu Holanďanku. Kde pak ji asi Eret vyštrachal? Nejspíš na nějakých vykopávkách. Ona každou noc mluví ze spaní. A víte jak?
polsky. Já bydlím hned vedle. Ale brzo se odstěhuju. Kdo má to kvílení poslouchat? Tak. Tady. Tady to je. Co vy na to? Zkuste to vysvětlit. Proč? Dejte pokoj. Umíte si to představit? Díra ve skále. A všude kolem vás ruce. Ruce. Zaschlý pot. Proč? Zbytek lidstva po katastrofě. Někdo se zvedl z posledních sil a otiskl ruku do skály. A po něm další. A další. Jste opilí. Proč? Tak mě to vysvětlete. Vymírající kmen? A nebo jediný člověk? Já jsem žil. Křičí do ochrapnění a tluče dlaní do skály. Otevřete! Počkejte. Člověče, co je vám? Vy upadnete. Ne, máte pravdu, už mlčím. Co nám je po skalách s nějakýma rukama? Jsou to snad naše ruce? Otevřete. Já vám otevřu. Já ano. Ani klepat nemusíte. Od určité chvíle člověk otupí. Ztratí sám sebe, přestane se vnímat. Nevěřím. Touha přežít v člověku vždycky zůstane, dokud žije. Touha po lidech, kteří ho čekají. Chodila za mnou každý den. Do polnoci. Nevím. Tam na takových velikernostech nezáleželo. Slýchal jsem, jako bíhá kolem zdí. Občas se mi zahlédl, měla chytré, posměšné oči. Pronikavě voní, všimnul jste si? Šplhala mi po nohavicích. Ještě teď cítím v prstech její tělo teplé, měkké. Naučil jsem se napodobovat její zvuky. Někdy mi odpovídala. Proč se tam pořád vracíte, Michale? Nebýt jí, tak jsem přišel o rozum. Vnímejte, co je teď. Co vás obklopuje. Barva trávy, zpěv ptáků. Tváře těch, kteří trpí. A v utrpení čekají na váš úsměv. Život tam přestal existovat. Jen světlo, tma, hlad. Ona si mi důvěřovala. Muselo to pro ní být překvapení, když jsem ji stiskl. Ošklivým se vám. Byla to jenom stará, vypelichaná krysa. Měl jsem strašný hlad. Nemyslete na to. Jen přítomnost vás může zbavit toho, co jste prožil. Dát všemu jiný smysl. Zapomenout. Co jiného než zapomenout? Co jiného?
Why don't you go to bed, darling? It's so salty inside. Switch off the light, please. Would you rather return home? Mýlíte se, příteli. Vrozená mravnost, to je pověra idealistů. Ve skutečnosti existuje jen soubor pravidel, jejichž dodržováním se styk lidí stává snesitelný. Vy tedy popíráte přirozený vývoj kulturního člověka? Přirozenost? Co jiného je celá tura, než pokus člověka uniknout přírodě, změnit svou přirozenost. Takže kdybyste žili mezi lidožrouty? Ano, správně. Podléhal bych docela jinému pojetí etiky. Pojídal bych své blížní a vás bych měl za méně cenné ignoranty, kteří nevědí, co to je dobrý vkus. Ale to je absurdní. Svět bez přirozenosti hodnot. Mimo dobro a zlo. Mohu vás ujistit, že v přírodě je mravnost docela lhostejná. To jenom ve světě lidí existuje dobro, čímž nemyslíme víc než součet činů prospěšných a žádoucích a zlo, za které pokládáme věci nedovolené. Oháněl jste se před chvílí kulturou. Ale co jiného je celá kultura, než odemykání zakázaných dveří? Baudelaire, Rimbaud, Picasso. Vy se mnou nesouhlasíte? Nesouhlasíte, já to vidím. Co má být? Tak proč nic neřeknete, když nesouhlasíte? A co mám říkat? Myslel jsem, že vás to zajímá. Etika, dějiny, kultura. Rád se slovy, pane doktore. Proč by mě to mělo zajímat? Chcete říct, že svět se nedá poznat a pojmenovat? A v co vlastně věříte? Vy jste mistřík, Slámo. Čemu se smějete? Všimli jste si někdy, jak se tváří, když odkryjeme hrob? On nevidí kosti, ale živé paže. Slyší šepot, pláč, řeč. Třeba dneska odpoledne k smrti vylekal paní Eretovou, když si chtěla vyzkoušet nějaké šperky, které jsme objevili. Mr. Malamba. I was talking about what happened this afternoon. Gněvá se pán? Cudovná noc. Rozumí mě pán? Studovávám polonistikę. Podobno mluví po polsku celkem nieźle. Rozumí mě pán? Paní Eretová, snad bychom se měli vrátit. Jesteśmy już bardzo blisko.
méně dlouhý pamentají, než člověk. Proč jste mě sem zavedla? Co je vám? Nic. Nie powiedziałam panu prawdy. Urodziłam się w Polsce na północy. Nad jeziorami mazurskimi. Dobrý večer. Still working? I am just finishing. I wanted to tell you we can leave at any time. Don't bother about me and my work. Dobrý den. Jak się u was nazywają? Nevím. Stejně zahodit. Zvadnou. Pan nikdy nezrýval kwiatów dla jakiejś kobiety? Měli byste mít děti, Michale. Tam je zima. Do rána bude určitě mrznout. Zahřej mě. Celý se chvěješ. Bojím se. Dokud nic nemám, o nic nemůžu přijít. Máš mě, dokud mě budeš chtít. Dokud jsem sám, nemůžu o nic přijít. Mě nestratíš nikdy, dokud mě budeš chtít. Všechno strašlivě pomíjí, Marie. Jednou tě ztratím, nepřipravený. Nestačila doletět kůlu do první rosy. Zvlhla jí křídla, do rána zahyne. Tisíce včel v pokoře snáší med, uctívá včelí desatero, věří, že proto budou spaseny a vy si tu klidně křísíte docela neznámého jedince. Možná je to lupič, vrah? Co si o tom pomyslí ty tisíce pokorných a pracovitých? Hle prozřetelnost. A člověk se jí snaží přimět, aby s ním sympatizovala. Směšné, nemyslíte? A nezapomeňte mi ráno povědět, jak jste dopad. Syn tam pracuje už 7 roky jako lékař.
poslal mi to. Amulet šamana. Podobno přinoší štěmště. Tego nie wolno. Staram się sobie pana wyobrazić, kiedy pan był też taki mały. Han radar sisa jádra, tesku tespipi. Vá padra prive šádra. Nie rozumiem. Jádra radar sisa jádra, tesku tespipi. Váha padra prive šádra. Kluk pokpicili. Je taková říkánka od Morgensterna. Naučila nás to maminka. Uměla ti vyjádřit všechno. Bolest, radost, zlost. Všechno. Chlapák, co? Dlaczego pan nic nie zrobił? Dlaczego pan nic nie zrobił? Kolikrát jsem na to myslel. Pomstit se. Najít tu kulatou dobráckou tvář, přežíkující žemli a šunku. Dlaczego pan nic nie zrobił? Kolikrát jsem na to myslel. Dá se odčinit krutost skrze mstu zákon, trest. Dlaczego pan nic nie zrobił? Neumím pomstit ryby ve všech řekách. Proč zrovna tamto? A pak? Umírali by tak tiše a bez křiku, kdyby jen někdo dal slovo spravedlnost. Cílem kořenu je koruna, Michale. Proto se podobá všem ostatním, i když se kmen nikdy nezacelí. Co víme o pláči stromů? Pořád jen mluvíte slova, která se stala. Minulost jen přízrak. Neskutečnost. Vnímejte okamžik, který právě uplývá. A který se ve vás vteřinu po vteřině ztrácí bez užitku. Zapomenout je něco snazšího. Šmelitku zmáslat 10 vajec. Dojímat se v biografu o pice na tancovačce. Zatímco o 2 bloky dál píchají někomu jehly pod nehty. Na ty jsem myslel nejčastěji, na ty, co chodí venku za zdí. Co tak snadno umí zapomenout. Vidíte jenom černou a bílou. Dobro a zlo. Ale člověk přece nemůže uniknout přírodě. Jejím zákonům růstu a pomíjení, které přelévají život přes hranice morálky.
Shall we have lunch now, darling? Proč jste po válce nedostudoval? Historie vás přestala bavit, nebo vás přesvědčili, že nic není, že nic nemá smysl, právo, čest, kultura, dějiny, že je to jenom blábol? Proč mi to nechcete říct? Asi jste nic neprožil. Nic, co by vás nějak poznamenalo. Mělo nějaký smysl. Jak byste věděl, že to nikam nevede, jenom švanit. Kde berete tu víru ve svou výjimečnost? To, co se stalo vám, se stalo i tisícům jiných a stejně nic nepochopili. Jenom se vyčítavě plouží po světě jako stíny. Já jedu opačným směrem. Vy jste o tom nikdy neuvažoval, proč tady jste? Proč jste tu byl? A jaký to mělo smysl? Co panu jest? Nic, proč? Zavřete si dveře. Co się stało? Nic. Co by se mělo stát? Nie chce pan? Co je to za číslo? Telefon koleżanki. Albo co? Co panu jest? Doufám, že jsem vás neprobudil, to bych hrozně nerad. Pojďte se napít. Na osud. Taky z něj máte strach, co? Jděte si lehnout. Co vy jste to vlastně za člověka? Čeho se chcete dočkat s tou věčnou střízlivostí? Co pak vy se nikdy nepotřebujete svěřit? Máte vůbec někoho, kromě sebe? A vy?
Mně je 50. Na co jsem v životě sáhnul, to jsem zkazil. Jen mozek ne. Mozek. Mozek. Přemýšlí se, kdy chce, co chce a já mu nedokážu poručit. Někdy se mi zdá, že stojím na vršku a dívám se. I na sebe. Na sebe především. Stojím na nočním nádraží, žeru párek z hořčici a piju pivo. A kolem jezdí vlaky. Jeden za druhý. Vy mi nic neřeknete. Proč já? Vy jste se vrátil. Odkud? Z pekla nebo z nebe, co já vím, to musíte vědět vy. Od někud, kde už nic není, nic nemá význam. Proč jste se vrátil? Vy přece musíte vědět, proč. Jděte si lehnout. Prosím, já na vás nepospíchám. Já mám času dost. Já mám času dost. Však já se dočkám. Viděl jsem ve snu přikládat na rošt smějící se děti. Jako kusy uhlí. Je to sen blázna, já vím. Ale kdo mi ho vysvětlí? Kdo mi vysvětlí netvora v člověku, který v něm dřímá, nedotčen kulturou? Co pak je opravdu všechno dovoleno? Co pak opravdu není nic, před čím by se sám v sobě musel člověk zastavit? Krysa se nechá napřed vyhladovět. Cítí potravu, která je někde za přepážkami, někde uvnitř. Nám to připadá jednoduché, protože se na bludiště díváme zvenčí. Vidíme celou strukturu přepážek a otvorů. Ale krysa obíhá chodbami s desítkami dveří. A jen jedny vedou k cíli. Každá krysa je nakonec najde. Dokonce si ty dveře zapamatuje a pamětí krve je předá potomstvu. Pak se říká, že člověk je nejdokonalejší dílo přírody, i když hledáme každý na svou pěst. Kdyby to tak šlo v životě, vycouvat na začátek a zkusit to znova. To on se tak tváří, že neposlouchá. Příběhy o krysách ho náhodou moc zajímají. Rat in the maze. Správně, krysa v bludišti. Vidíte, že si nevymýšlím. Metafyzický žertík. S krysami ovšem. Do you want to try your luck, Mrs. Eret? What is it? A toy. If you get the ball in the middle, you win. You can have a wish while you are trying, and then you will see whether it comes true or not. Dovolíte? Pane Slámo, co si to dovolujete? Okamžitě se omluvte. Promiňte, paní Eretová. Sorry, Mrs. Arrett. I apologize. I don't understand it. Such bad manners. It's all right. No need to try, my dear.
Světnou. Stejně by odkvětly. Nosil vám někdo květiny? Ludíše, pán, kedy mlčíme? Zmokneme. Odkud máte to číslo? Penželavo. To z pohlednice. Co robí paňská žona? Nežijeme spolu. Dlaczego? Člověk se snadno vzdává. Šel. Slibuje věčnost, myslí týden. Zbývá jenom kocovina, jako po flámu. Požučila pana. Nosili květiny pokaždé, když za ní přijel. Milujeme nové věci. Nové auto, nový dům, novou tvář. Dlaczego nie mieliście dzieci? Stačí spoušť, kterou necháváme za sebou. Jeden v druhém. Zawsze? Nie. Nie. Barbaro! Michale! Obudź się! Obudź się! Michale! Obudź się, proszę cię. Co potom? Co bude potom? Później śmierć, Michale. Wieczność jest dla wszystkich jednakowo długa. Já musím vědět, co bude potom. Na co czekasz? Ile masz ještě życia před sobou, že stále čekáš? Na co? Barbaro, já jsem ještě ani nic nedokázal, nic jsem neudělal. Já jsem pořád jenom někde na začátku. Barbara, what's the matter with you? I'm not sure I understand you anymore. I know, Forgive me. If I'm hurting you. In the first place, I'm afraid you are hurting yourself. Do you think I can't see how it's affecting you? Barbara. Maybe you think you are going through something you couldn't have experienced before. Well, but what will happen next? Tomorrow, in a week? Barbara. Don't. My work here is about to finish. I'm returning home. Home? Home. Can't you see you are down? Do you want to start it all again?
Or those sleepless nights, the nurses, the sanatoria. I'm not sure. We are not so young anymore. Shall we have the strength to go through it again? This way, please. Promiňte, že jsem přišel tak ráno. Chtěl jsem se rozloučit. Rovněž odjížděme. Já vím. Asi se už neuvidíme. Podobno přinoší štěstí. Teď už na tom nezáleží. Odkud znáte to číslo? Ale tak si to si... Nechtěl. Ale dej mi pokoj, prosím tě, slyšíš?
Celá tvá minulost není nic jiného než zrození. Stejně jako je to až podnes s děním celého světa. A něčeho tu litovat je stejně absurdní, jako kdyby chtěl člověk litovat, že se nenarodil v jiné době, v jiné končině. Že není malý, když je velký. A nacházel pak v tom nesmyslném snění neustálý důvod k beznaději. Jenom blázen si láme zuby na minulosti, která je pevná a skončená jako balvan žuly. Přijmi tento den, jak je ti dán. A nepotýkej se s tím, co nejde napravit. Slámo! Michale, Tonda Havránek. Sakra, to jsem se tak změnil. Čebis. Prosím? Byl bych se vsadil. Připomněl jste mi jednoho spolužáka po tolika letech. Máme tu sjest. Tak, promiňte. Nic se nestalo. Koupili jsme ho před 2 roky v Paříži, že ho vypijeme při nějaké nejšťastnější příležitosti. Kde by mě napadlo, že to budeš ty, ta příležitost. Ahoj. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj, švagrová. Ty ses vůbec nezměnila. Tak co, kluci? Tak ty jsi Ondra a ty jsi Honza. To si to pamatuju, co? Jak si to uhád? Podívej na tu ruku. Dláň, prsty, nechty. To je celý táta. Promiň, prosím tě. A že jsi nevědět, že přijedeš. No, pozvali ho z gymnázia, víš? Jak tam pořádají ty oslavy. To víš, mi vzdělanci. To se ti povedlo. A jak to chceš Pojďte, večer kluci, udělat, něco se nevíš, vám jestli- přinesl. A čím se teď vlastně živíš, vzdělanče? Rukama, Lidunko. Pracuje na vykopávkách. U těch archeologů, víš? Promiň. Jo. Tak, kluci, jdeme na to. Je vlak a elektrický. Postavíš nám ho? To víš, jo. Kluci, nedělejte mi tady binec. Víte, že čekáme návštěvu. Zbalte si to a šup do svého pokoje. No, to jsou krásný dárky, tak běžte, běžte. Nějak jsem přišel nevhod, co? Ale ne, prosím tě, co ti to napadá, Miky, nevhod. Jak jsi na to přišel? Jenom k nám večer na chvíli přijde posedět můj šéf, no a to je všechno. Nechceš něco pomoct?
Výtečné, Lidunko. Dělala jsem je speciálně pro vás. No, děkuji. Já vím, jak vám posledně chutnali. Pak bude zase zkoušet, že mu blbě. Kyselá závist. Bojí se o linii. Jako kdyby se na tom dalo ještě něco zachránit. Jak jste daleko s tím okálem? No, v září budou dělat podezdívku. Ale nebýt mě, tak není kopnuto. A pak po mně vždycky chce, abych mu vařila ty jeho zdravotní čajíčky, víte? Za chvíli začne zpívat, to známe. Nedáme si partičku bridže? Ale je nás 5, Jájínku. Já to stejně neumím. Hrajte si ve 3, já si budu povídat tady s panem doktorem. Upřímnou soustrast, to se pobavíte. Víte, já se vždycky tak nějak stydím, když vidím člověka, kterému v životě o něco jde, o něco vyššího, rozumíte mi? Želví polévka. Nemáte chuť na želví polévku? No. Dejte si na ní majzla. Na hrdiny je vysazená. Asi mám proč. Šedivý velitel partizánského oddílu si u nás jednou na útěku zapomněl sako. Se všemi řády, aby ji nepadl do ruky. Já už budu muset jít, abych to stihl. Prosím tě, počkej. Počkejte, snad jste se neurazil. Ne. Já si náhodou vážím lidí, co byli v odboji. Tak počkej. No, Jarka je můj svědek, kolikrát jsme o vás mluvili. Můžete tady zůstat, jestli chcete. Děkuju. Nemáte kam jít? Jak jste to poznal? Vždyť se mnou jedete už 3. kolo. A to vemte si. No, vemte si a už stejně končí. Děkuju. Já být na vašem místě, tak bych hned věděl, kam mám jít. Kam? Ženská jak závodní klisna. Tvoje? No. Zatím mě ještě nevyhodila, když jsem k ní přišel. Jsi ženatý? No, to jsem. Mám 2 kluky a holku. No. Hezký po mně a chytrý po manželce. A co ty tady děláš, že jsem tak zvědavý? Ty patříš těm čouralům? Tak trochu. Měl jsem tam vyhlídnutou parcelu na Chajdu. Vem si. Našli jste aspoň nějaký poklad? Já tam je s tím sauťákem, moc o tom nevím. To máš jako s melounama. Vozím je teďka každou noc. Teď je druhý den sněděj, do večera mají sračku a jedu na novo. Lepší jsou brambory na podzim. Proč? Dřina je to stejná. Ale vydrží aspoň do jara. Lidi by neměli tolik žrát, pak je to samý infarkt. Díky. Ahoj. Ahoj.
Promiňte. Ale dejte pokoj. Už jsem ji chtěl stejně vyhodit. Je nudná jako harfa. Člověk ji může snést jen s doprovodem. Nemáte cigaretu? Pro vás všechno. Co se tváříte tak schlíplé? Máte štěstí. Jste šťastný člověk, narodil jste se pod šťastnou planetou. Co vy tady ještě chcete, člověče? Uvědomujete si vůbec, co jste způsobil? Kolik námahy, úsilí mě to stálo, aby jsem doktor Eret vůbec přijel? A vy, kdyby vám bylo 20? Ale já... To vám přijde draho, já se o to postarám. Zmizte. Tak co? Je to vážné? Promiňte, to je dnes v noci už 7. návštěva. Sloužím od pátku. Paní doktorka, ale uvědomte si, že jde o významné zahraniční hosty. Je to běžná bronchopneumonie. Po antibiotikách by to mělo jít rychle zpátky. Barbaro. Barbaro. Mlčte. Mlčte. Neříkejte nic. Barbaro. Nie! Nie ma tam gdzieś kawałka lodu.
děčinství mívávám koročky. A ty myšláš, že umárám, pravda? Co oni víme? O śmierci. Nic. Bojíme se. Nadechnout se a zmizet do noci. Nemít minulost ani budoucnost. Jenom vnímat. Pane Slámo. Dobrý den. Já vám nechci nic vyčítat. Teď už ne. Ale pokládám za svou povinnost. Neumíte si představit, co ona vytrpěla. Nechci ani slyšet nic, co mi neřekne sama. Ona čeká, že s vámi prožije něco, co normální člověk prožívá v 18. Co ona nikdy neprožila. Za války byla v Dachau. V koncentráku. Bylo jí 15, když ji tam odvezli. Doktor Eret mi vyprávěl o těch hrůzách, co tam. Pracoval v misi Červeného kříže. To ví ani já. To se nedá pochopit z vyprávění, v jakém byla stavu. Ztratila všechny příbuzné. Ze soucitu. Ze soucitu. Žít celý život ze soucitu. Celý život, pane profesore. Neměla kam jít. Cože? Vy jste byl? Co na tom záleží, co bylo. Co jsme byli. Ich erlaube mir, Sie mit den Teilergebnissen meiner Forschung bekannt zu machen, die für die Rettung unserer über der Nordsee abgeschossenen Flieger lebenswichtig ist. Die Abkühlung der Versuchspersonen führen wir den Kühlbecken durch bei einer Wassertemperatur von 2,5 bis 12 Grad Celsius und das immer nach dem allgemeinen körperlichen Zustand. Die Temperatur der Versuchspersonen wird im Magen und Maßdarm mit einem elektrischen Thermometer gemessen. Blut und Haaren werden durchgehend für die chemischen Analysen entnommen. Nach meinen bisherigen Erfahrungen kommt es zum Verlust des Bewusstseins, wenn die Körpertemperatur unter 30 Grad Celsius sinkt. Und das auch bei besonders widerstandsfähigen Individuen, bei denen die Unterkühlung 36 oder mehr Stunden dauert. Danach legt man die Versuchsperson zu einer nackten Frau, die auf die Versuchsperson mit ihrer animalischen Wärme wirkt. Bei den coitusfähigen Individuen steigt die Temperatur schneller und sie kommen schneller zur Besinnung als diejenigen, die auf eine andere Art und Weise erwärmt wurden. Dies erfüllt mich mit Optimismus für die weitere Forschung. Nie wierzę. Nie wierzę. Někdy v noci si vybavím její oči. Nie wierzę. Nie chcę. Její oči. A jak mě musela objímat.
Neobchodí mě, co bylo. Nikdy jsem neviděl tolik nenávisti, jako tehdy v těch očích. Rzucili obok mě kawałek nieżywego, zimnego mięsa. Co na tom záleží, že to víme? Pomyślam, czym jesteśmy. Co jiného jsme, než to, co bylo. Nic nemůže tak vyrůst a nic tak hluboko klesnout jako člověk. S nocí propasti srovnává často své hoře a s blankitem svou blaženost. A jak málo je tím řečeno.